Zákulisí sociologie. Podcast o tématech hýbajících společností s Martinem Buchtíkem a Klárou Zajíčkovou z analytického ústavu STEM. Na YouRadio Talk a v dalších podcastových aplikacích. Ahoj, hezký den posluchačům a posluchačkám. Ve studiu je dnes se mnou Michal Pytoňák, se kterým jsem na jiné platformě vedla asi před rokem rozhovor o tom, jak se v covidu začal učit na housle, ale jak správně tušíte, je tady teď se mnou kvůli něčemu jinému. Michal je geograf, byl prvním, kdo se u nás začal zabývat geografií sexualit, v současnosti taky působí jako výzkumný pracovník Národního ústavu duševního zdraví, kde se soustředí na duševní zdraví nehoterosexuálních a genderově rozmanitých lidí, současně je předsedou vědecko-popularizačního spolku Queer Geography a je také členem vládního výboru pro práva LGBTI plus lidí a spoluautorem aktuálního výzkumu Být LGBTQ plus v Česku 2022. Dobrý den, Michale. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já bych začala klasickou otázkou pro naše hosty a hostky. Co vás přivedlo ke oboru geografie? No, tak to je moje láska už asi od dětství, protože kdy, v době, kdy jsme si tak nějak začali kreslit a malovat, tak já jsem koukal do starých map, které byly různě barevné a začal jsem si je obkreslovat, takže ještě jako první, druhá třída a hrozně mě to bavilo koukat na to, jak se ty státy jako přejmenovávají, rozpadají nebo spojují a zajímalo mě to, jak, jak to a proč to tak je. No od toho jste se možná trošku posunul ještě nám. vy jste, jak jsem už řekla, teda byl první, kdo se začal soustředit u nás na geografii sexualit, kdy jste si teda rozhodl, že se budete ubírat tímhle směrem, protože on je, jak někdy popisujete ve svých textech, vlastně docela v ozovkách jako dezidentský a pro někoho třeba až jako málo geografický no a tak to je jaký soubor otázek. Dostal jsem se k tomu, když jsem na magistrovi odjel do Švédska na Erasmus, kde jsem zjistil, že vlastně v rámci geografie se můžu zabývat věcma, které souvisejí se sexualitou. V tom Švédsku jsme řešili nerovnosti mezi lidma, řešili jsme kulturní kapitál ve městech a dozvěděl jsem se, že existují třeba takové koncepty jako gay město nebo kreativní město, to a tehdy jsem se tím nějak začal zabývat, a víceméně jsme to tam spíš kritizovali, tyhle ty koncepty, ale přivedlo mě to na spousta zajímavých otázek, které souvisejí právě se sexualitou a dej se aplikovat do geografii A tohle byl soubor nových otázek věcí, které se u nás neřešily, takže v době, kdy jsem pak přijal zpátky, říkal jsem: Tak, a já chci dělat tuhle tu práci diplomovou, a ne tu, co jsem předtím jako mm -hmm. si nahlásil, tak, tak to prostě vypadalo, že to bude problém, ale já jsem byl odhodlaný se tím uh, jako zabývat dál. A to vám to já vydrželo. Vy jste v roce 2017 založili, jak už jsem říkala, Queer Geography, kde publikujete právě různé zprávy, mapy, které souvisí s životem LGBT plus lidí. A jak se sformoval tenhle nápad a proč je pro vás důležité to, že teda vědecké poznatky jsou takhle veřejně přístupné, že nejsou někde za paywallem? Celý doktorát, který jsem dodělal 2015, se zaměřoval na právě tu geografii sexuality. Ale když jsem to dokončil, tak jsem začal pracovat někde jinde, ne v geografii, šel jsem vlastně do Národního ústavu duševního zdraví. A celou dobu mi chybělo to pokračování toho mého výzkumu. Mně prostě chyběla ta aplikace. Poslední léta ve veřejném prostoru slyšíme otázky, které souvisejí s LGBT věcma, které souvisejí s manželstvím pro všechny, které souvisejí s právama LGBT lidí, diskriminací a podobně. A prostě mě ten můj obor, který jsem vystudoval, říkal spousta zajímavých věcí, které jsem v tom veřejném prostoru neslyšel. Nikdo se k ním tolik nevyjadřoval. Pár lidí, jo, ale ne neměli jako hlas, nebo to ne neformovali způsobem, který mě přišel jako kdyby fajn, třeba skrz mapu, skrz graf, mm -hmm. prostě nějak srozumitelně. A tou dobou taky vlastně začala být stále větší vlastně informovanost o tom, že žijeme v nějaký dezinformační éře, že lidi nerozumí těm informacím a že uh, jsou nějak manipulovaný a podobně. Takže jsme chtěli přitlačit na to, aby lidi věděli, jak si ověřují zdroje, jak vlastně vznikají informace a tím jsme založili queer Geography, aby jsme v té oblasti LGBTQ plus věcí sexuálně, genderově rozmanitých lidí vlastně byli schopni přivést data a informace jinak. Uh -huh. uh, mohli bychom ještě říct, jaká jsou třeba právě specifika toho kvír přístupu k poznání, protože on je právě teda specifický tím, uh, že se vymezuje vůči potřebě škatulkovat, tak možná to bude jako složitějšího vymezit, ale myslím si, že to je důležité. Určitě ono, vlastně kvír a, teorie nebo kvír přístupy a, mají hodně společného například s feministickými přístupy, ze kterých se víceméně vyvinuli nebo spolu vyvinuli s nimi dál a pak se nějak začali víceméně méně roz, rozlišovat a jsou rozmanitější, takže mají spousta styčných ploch, ale ve spousta věcech se trochu odlišují. Oni se zaměřují na hledání a překonávání nějakých nerovností třeba ve společnosti. Vezměme si, často máme pocit, že svět můžeme dělit do nějakých černobílých duálních prostě kate kategorií. Muž, žena, heterosexuál, homosexuál, prostě. Ale svět funguje trošku jinak. Svět je složitější. Tohle jsou všechno nějaké hierarchie, fungují mocenské vztahy mezi těma uh, vlastně kategoriemi. Nějak v té společnosti funguje um, vědění jako moc, třeba jo. A uh, tyhle ty všechny věci se pak v rámci toho queer přístupu stávají terčem vlastně předmětu zájmu, kritiky, snahy o nějaké porozumění, hledání dalších cest a nezametáme potom jako pod koberec věci, které se třeba těm lidem, co uh, využívají, Nějaký pozitivistický přístupy, nějaký prostě uh, třeba opravdu mm, esencialistický přístupy, kde přehlížejí mm, nějaký nedostatky v těch jejich teoriích, hmm. tak, tak my je nepřehlížíme. My na ně upozorňujeme a snažíme se říct OK, takže sice jako nevíme všechno, ale potřebujeme toho vědět víc a potřebujeme se v tom zdokonalovat, protože tady jsou lidi, kterým třeba ten systém aktuálně nevyhovuje. A o tom vlastně je hodně ta snaha v té kvír teorii v tom kvír výzkumu k tomu přispívat. Uh -huh. Z toho, co jsme tady už jako naznačili, tak plyne, že právě jako geografie sexuality v Česku zatím není tolik rozšířená. A čistě prakticky to teda znamená, že vy z části fungujete jako nezávislý výzkumník, co znamená mimo svoji placenou práci a spousta věcí třeba děláte ve svém jako volnu. Tak co by se muselo Třeba změnit, aby to mohlo být jinak tady tohle. Jo, to je soubor otázek. E, tak já si myslím, že vlastně. Mm. V té kvír uh, oblasti nebo obecně v, v, v oblasti LGBT výzkumu je pořád trošku problém s, uh, s určitou politizací těch otázek, protože ve vědě, v sociálních humanitních vědách toho víme spousta a vůbec bychom nepotřebovali ty témata nějak uh, politizovat nebo z nich dělat nějaký um, problém, uh, jako z pohledu toho, jestli by se to mělo zkoumat a jakým způsobem by se to mělo zkoumat, ale prostě v to politické klima nebo to společenské klima tomu nepřispívá jo. a vytváří to potom vlastně, nebo ono to spíš odráží tu situaci, kterou máme ve společnosti. Podívejte se na pozici sociálních a humanitních věd u nás. Možná, nebo věřím, že většina posluchačů, posluchaček zaznamenala, že u nás jsou to vlastně jedni z nejhůře placených akademiků, akademiček a ta situace opravdu odráží ten tristní stav těch humanitních a sociálních věd. A myslím si, že k tomu, aby třeba lidi, kteří se zabývají těmito tématy, mohli tyhle ty věci řešit jako full time a věnovat se jim v tom svým hlavním záměru, tak prostě by musela být přenastavená ta věda způsobem, že by jsme upřednostňovali taky tenhle ten typ toho výzkumu. Protože podívejte se, nedostatky v humanitním sociálním výzkumu nám vlastně se ukazují ve spousta oblastech. Umíme rychle díky přírodním vinám vyvinout vakcínu třeba na COVID, ale protože máme obrovské neporozumění toho, jak fungují dezinformační narrativy a jak vlastně funguje populismus, moralismus a podobně, tak neumíme přesvědčit lidi, aby se nebáli si takovou vakcínu vzít třeba. Hmm. Podobně máme samořídící auta, které prakticky už jako kdyby fungují, ale neumíme vyvinout nějaké legislativy nebo normy na základě, kterých by mohli vůbec jezdit na reálných těch. Takže z mýho pohledu by se muselo změnit trošku toho nastavení, abychom si víc vážili těch společenských a humanitních věd a toho poznání, který přináší do toho do té společnosti. šetření, na kterém jste se podílel, nese název, které, jak už jsem říkala, být LGBTQ+, v Česku 2022, mapuje to, jak se u nás v současnosti žije genderově a sexuálně rozmanitým lidem. Výsledky jste taky porovnávali s předchozí studií z roku 2018. Celá ta studie je hodně komplexní a je zajímavě zpracovaná, takže koho bude zajímat potom více do hloubky, tak vám ji dáme do popisku, ať se na ní můžete podívat. Ale teď přijde taková zahlutnější otázka, jestli se dá teda v krátkosti říct, co to znamená vlastně být LGBTQ plus v Česku v současnosti pro člověka, pro jeho život. Tak díky za, za vlastně pochvalu za tu studii, no my jsme se snažili opravdu zlepšit tu dostupnost těch dát a zpřehlednit právě, co to je teda být LGBT kluba z Česku, jakých otázek všech se to může dotýkat od diskriminace až přes prostě nějaké předsudky a podobně a... My jsme se snažili navázat na studie, které vlastně se ptali a ptali se dobře v zahraničí, ptali se dříve u nás, abychom mohli porovnat trend napříč regionama, takže třeba to porovnat s ostatními státy v Evropě, ale zároveň začít vyhodnocovat to, jak se ty věci mění u nás v čase. Takže v tomhle ohledu jsme se snažili k tomu přispět jak se u nás žije LGBTQ+, lidem, nebo jaké je to u nás být LGBTQ+, plus, tak to asi záleží na tom, do jaké míry máme zvnitřněnou nějakou tu heteronormativitu, hmm. čili do jaký míry vlastně jako zvnitřňujeme pocit toho, že to, co nám jako ta společnost vlastně říká, že je jako pořád normálnější, normální být heterosexuální a cis, takže mít jako pohlaví a genderovou identitu na stejné straně. A že vlastně všechno, co od toho trochu odbočuje do toho směrem k tomu LGBT je něco jako kdyby jiného, horšího v uvozovkách. Jo, ale to je právě to, co my se tím snažíme jako skritizovat a ukázat, že když bychom se chtěli pohybovat na úrovni toho, že lidé si mají být rovní v, těch, v důstojnosti a v právech, tak jak nám to říká ústava, tak vlastně najednou narážíme na celou řadu systémových problémů. Že vlastně LGBT lidi u nás nečelí nějakému systémovému násilí nebo nějaké opravdu jako kdyby diskriminaci, se kterou se setkáváme v některých státech, jako je Rusko nebo bohužel stále častěji i v zemích, jako je Maďarsko nebo Polsko, ale pořád jsou ve společnosti vnímaní jako druhořadí. Nemají možnost vlastně jednoduše zakládat rodiny, nemají ten jako kdyby přístup k tomu, aby rozvíjeli tu svoji rodinu a ty svoje životy, takže třeba přístup k reprodukčním právu, vlastně k tomu je, je velmi omezený. Trans lidi pořád vlastně u nás čelí naprosto jako kdyby e, ostudné, pro mě naprosto nelidské, nehumánní volbě mezi tím, jestli budou jako v úředně uznaní e, v ohledu své genderové identity, anebo jestli se nechají sterilizovat. To je prostě naprosto nemožná volba, před kterou jsou stavěni a za, za kterou je samozřejmě Česko jako jedna z posledních zemí v Evropě kritizována i ze strany uh, Evropského soudu pro lidská práva. Takže uh, u nás, pokud lidé nějak jako přijmou, uh, a bohužel by ji neměli přijímat, uh, nebo neměli by přijímat tu svoji druhou řadou roli, ale pokud ji nějak jako kdyby neproblematizují, tak, se jim, tak řeknou, že se jim u nás žije dobře. LGBT lidé. Ale pokud si začnou být vědomi, že je vlastně stát neuznává, a tady se podívejme na vlastně právě tu historickou perspektivu. Um, Evropská organizace ILGA Europe, která združuje LGBT organizace napříč Evropou, za posledních x let dává dohromady žebříček států v rámci ILGA Rainbow Indexu. Ten index se mění, takže není pro mě zajímavé sledovat, jaký číslo máme, který rok, kolik jako procent, kde máme, ale pro mě je zajímavý sledovat, jak jsme v rámci těch 50 cirka států v Evropě v pořadníku. V roce 2013 jsme byli na místě 16. a dnes se nacházíme na místě 33. Mm -hmm. Důvod je jednoduchý. Česká politika a, a Češi, vlastně, nebo volení zástupci, zástupkyně pro LGBTQ pas lidí v této republice od roku 2006, kdy bylo přijaté registrované partnerství, neudělali vůbec nic. Mm -hmm. Myslím si, že k tomu se ještě asi postupně dopracujeme, jak, jak se k tomu staví politická scéna. Právě to, co říká ten váš výzkum, že nej, je, že nejdůležitější opatření, které by vlastně z pohledu na heterosexuálních lidí pomohly ke zlepšení jejich životu u nás se týkají hlavně rodinného života. Nejvíce teda zpřístupnění právě manželství pro všechny, to si myslelo 98% lidí. Potom adopcí pro stejnopohlavní páry u nás je manželství pro všechny na stole pět let. Ve sněmovním se řešilo opakovaně. Už tady v roce 2018 by byl první protinávrh, který teda by, by, ustanovil manželství pouze jako svazek mezi mužem a ženou a mezi tím už ale došlo k výměně vlády. No a 26. června potom už dala sněmovna zelenou uzákonění manželství pro stejnopohlavní páry, nebo dala mu šanci, a teď tu novelu posuzují členové ústavně právního výboru, tak řekl byste, že nyní konečně reálné, že dojde k jeho schválení? Situace se má tak, že návrh zákona na změnu občanského zákonníku, který by vlastně umožnil to manželství pro všechny, postoupil prvním čtením do druhého čtení, což je z toho našeho pohledu nějaká pozitivní změna, ale bohužel postoupil zároveň právě, jak říkáte, i ten návrh na změnu ústavy, která by definovala manželství pouze jako výlučný svazek mezi mužem a ženou. Zároveň v rámci těch různých kulárních diskuzí, ale teďka už i mediální otevřených a otevřených diskuzí je čím dál tím více mm, diskutovány takový nějaký určitý návrh, který bývá rámován jako kompromisní, ačkoliv to žádný kompromis jako není, protože v lidských právech úplně nelze asi dělat kompromisy, tak uh, uh, a to je ten lidovecký návrh nebo návrh Patrika Bendy, uh, který vlastně uh, by se, by se, snaží jako podsunout myšlenku, že je možné nějak reformovat registrované partnerství, že zajistit jako kdyby všechna práva v uvozovkách, co to jsou ta všechna práva, když v nedořečeném dodatku vlastně z toho vyplývá, že by to právě nebyla ta rodina reprodukční nebo prostě práva na uznání rodin tvořených páry stejného pohlaví nebo stejné genderové identity. Prostě podívejme se na to jednoduše. Máme tady politickou diskuzi, která má možnost díky vlastně zpřístupnění institutu manželství, který tak nějak jako kdyby je základním kamenem pro uznání toho, kdo tvoří třeba rodinu, Čili například manželský pár může společně osvojit dítě a vlastně je nějakou uznánou jednotkou toho rodinného života a registrované partnerství nezakládá žádnou takovou společnou vlastně možnost. Máme spousta párů, zejména například lesbických párů, kde jedna matka je biologická, druhá je sociální, obě jsou matkami z toho pohledu, které, který, který by měl zajímat jako každého, čili že se věnují dětem, že se věnují těm svým dětem uh, rovnoměrně, ale české právo je neuznává, nebo jednu z nich neuznává a tak dále. A prostě tahle situace uh, je v současnosti uh, u nás bohužel velmi jako kdyby uh, tristní a, do, a co je ještě jako horší je, že vlastně v té, v té politické diskuzi mu, mohou zaznímat úplně otevřeně názory, které by jako regulovaly uh, nebo, nebo nějak jako regulují vlastně možnosti uh, těch stejnopohlavních párů uh, legitimně utvářet rodiny. Čili uh, hovoří se tady o privilegiu uh, různopohlavních párů a jejich privilegiu legovaném nároku na například pojmenování jejich svazku jako manželství, e, což, je, což je absurdní už jako z pohledu m, nějakého ústavně právního m, vysvětlení nebo interpretace našeho našej naše základní vlastně m, listiny. Takže já si myslím, že situace u nás není dobrá v současnosti, protože pořád je legitimní bavit se o tom, jestli tady určitá skupina osob má mít nárok na to tvořit rodiny. Jestli má mít nárok vlastně se reprodukovat. Není to řečeno otevřeně, je to řečeno tak jako, že jestli mají možnost používat ten termín manželství, a se to nemenuje manželství, že budeme používat partnerství, ale, ne, ale tím pádem nebudeme uznávat rodinná práva, nespřístupníme adopce párům a podobně a jsou to takové jako až absurdní. Věřím, že z historickém pohledu někdy se na to budeme dívat opravdu jako na nějakou dobu temna hmm. lidských práv v Česku, protože to co, to, co jednoznačně potřebují LGBT lidé, je být uznáni v té společnosti. Ještě když se na to podíváme trošku jinak, třeba podívejme se do toho, jak se vyvíjí diskuze v Rakousku. V Rakousku uh, úst, jejich místní ústavní soud uznal, že nemůžeme, Mít zároveň nějaké registrované partnerství, které by přiznalo všechna práva LGBTQ lidem, ale zároveň bylo výlučně přístupné pouze LGBTQ lidem a tudíž se jako jejich svazek jmenoval nějak jinak. Protože by je to v, v pohledu ústavně právní ochrany na soukromý a rodinný život vlastně autovalo v kontextech, autovalo by to jejich sexuální orientaci, mm -hmm. v kontextech, ze kterých to není vůbec relevantní, takže například ve styku v úředním kontaktu. Jednoduše řečeno. Nemůžeme pojmenovávat svazky některých lidí jinak a tvářit se, že mají stejná práva, nebo dokonce si, si alibisticky myslet, že by, to, že by měli stejnou důstojnost, když by je přímo tahle ta situace nějak ve společnosti mohla diskriminovat. Já si teďka vypučím uh, sérii otázek, kterou nám poslal náš posluchač Matouš. Vy jste už něco z toho podle mě určitě odpověděl. Matuše teda zdravíme a on takhle reagoval na naši epizodu o veřejném mínění a zajímalo ho právě, proč politici v případě manželství pro všechny jako nereflektují veřejné mínění, když výzkumy dlouhodobě potvrzují, že s jeho zavedením větší část veřejnosti souhlasí a vlastně příklad třeba jiných zemí, nebo tak by to mohlo být jako definálně, jsem to tady třeba už popsal, ale um, tak jestli bychom mohli říct, proč vlastně nebo zkusit odpovědět tuhletu otázku, proč teda politici tohleto nevěru na vědomí z vašeho pohledu. Mm -hmm. Tak já si myslím, že tady je potřeba se třeba podívat na uh, složení naší společnosti a porovnat si to složení naší společnosti se složením poslanecké sněmovny nebo Senátu. Jo, Prostě podívejte se na zastoupení žen, na věkovou strukturu a na kariérní politiky. Uh, to, jsou, to jsou prostě dva úplně odlišné světy, jedny jsou jako kdyby, um, vlastně dlouhodobě v pozici moci a nereflektují posuny ve společnosti, nereflektují ani to eh, jejich, jako kdyby, mm, veřejné mínění. To, aby se tahle situace změnila, by vyžadovala vlastně větší tlak ze strany veřejné, veřejnosti, větší tlak ze strany té společnosti, která by vlastně tohle téma, které, přiznejme si, ta společnost stále vnímá jako nějaké menšinové téma, jako něco, co se většiny v té společnosti netýká. A to nahrává těm politikům vlastně se tomu nevěnovat, nebo uh, tam jako kdyby tím pádem není tak velký tlak na ně, aby zrovna tohle uh, se nějak změnilo. Ale myslím si, že vlastně tady. To, to okno ty politici k tomu, aby vlastně nadále pokračovali v tom ignorování té situace nebo ignorování těch lidskoprávních nebo obecně prostě posunů v uznání toho, že je zcela absurdní, abychom se ve společnosti, která stojí na humanitních a demokratických základech vlastně stavili zády k, k životům LGBTQ pas lidí tak, tak ta, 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 to vlastně to okno už už se zavírá, mm. protože si myslím, že uh, právě politici političky. By si, a a nehořím o všech, protože je tam celá řada politiků a političek, kteří se snaží, kteří vlastně usilují o, o, ta, o ta práva zejména z klubu uh, Pirátů a Starostů. Ale pak tu, uh, pak tu máme jednotlivce, jednotlivkyně z některých uh, poslaneckých klubů, i ostatních stran, které jsou osvícené, osvícení, snaží se, ale z nějakého důvodu nedokáží přesvědčit ty svoje partaje k tomu, aby jako deby dokázali ten odvážný krok, relativně odvážný krok vlastně posunutí těchto témat dál a jejich vypořádání, čili například změna toho občanského základníku a naopak jako deby odstranění těch, těch diskuzí o, o, o údajné potřebě definovat manželství pouze jako svazek mužám ženy vlastně z té diskuzní platformy. Je, to je situace, která tady je a je k tomu potřeba trošku větší tlak ze strany společnosti, je k tomu potřeba trochu větší odvaha na straně vlastně těch hmm. politiků, političek a asi, asi taky nebát se si uvědomit, že Ono by se to nemělo nechávat nějak jako nějaké téma, které by tady mělo hnít, které by mohlo být zneužitelné, ale mělo by se to naopak prostě odklidit, protože to téma se dotýká menšiny, která je přece jenom té společnosti zranitelná. Je to určitá odpovědnost ze strany těch politiků. V souvislosti právě s tím ještě ve sněmovně padlo právě spousta jako urážlivých výroků, bych řekla. No a váš výzkum ale ukázal, že LGBTQ lidi považují právě urážlivé výroky ze strany politiku a politice jak za rozšířené. Nyní je to vlastně 71% lidí, co si to myslí a v roce 2018 to bylo 43%. A současně se vlastně ukázalo, že lidi, kteří vnímají, že se v posledních letech míra předsudečnosti a nesnášenlivosti zvětšila, vidí jako příčinu právě diskurs některých politických stran, co podle vás právě stojí za tím vyostřením retoriky některých politiků. Mm -hmm. Tak to je vlastně nějaký důsledek politizace témat, které souvisí s LGBTQ plus oblastí. Podívejme se na to perspektivou vlastně populistickou nejdřív populistická perspektiva říká, že ve společnosti je potřeba hájit zájem té veřejnosti a nějak jako kdyby třeba se informovat víc nějakým selským rozumem, jít prostě naproti těm lidem a naopak se bránit před nějakými elitářskými nebo elitními uh, pohledy na svět. Takže to je taková první komponenta. A druhá komponenta je, že vlastně v poslední době se čím dál tím víc snaží ta politika nebo ty politici, političky odstupovat od tradičních témat, které jsou v politice důležité, ať je to dáně důchodová reforma schopnosti v oblasti ekonomických změn nebo, nebo školství a podobně. A víc do popředí se dostávají témata, která jsou nějak jako polarizující, nějak moralizující, nějak vzbuzují v lidech emoce, protože prostě stavět tu politiku na tomhle je pro některé ty populistické strany nebo až moralistické strany vlastně jednodušší. A protože každý máme nějak nějaký názor na nějaké téma, které by se dalo, jako kdyby, rámovat jako morální dilema, jo, když mm. si to tak řekneme. Um, no a tady se prostě o, totálně odhlíží od, od toho, že výzkum věda už spousta věcí zodpověděla, nebo že nějak se, se, se za, za léta vypořádali, prostě podívejme se třeba na um, interuční práva ve Spojených státech v Polsku, diskuze o sexuální výchově, diskuze o um, přístupu k antikoncepci, diskuze v oblasti vlastně um, definice toho, co to je znásilnění, o, o, otázky související s nějakou slušností, souhlasem při sexuálním jednání, ale právě i otázky, které souvisejí s manželstvím pro všechny, s ochranou LGBTQ lidí ve společnosti, nebo otázky, které souvisejí s tranzicí trans lidí. To jsou všechno otázky, které vlastně zahrnují soubor věcí, kterým lidi nemusí rozumět. Mm -hmm. jo. A ty politici, političky, tak vlastně potom um, skrz působení různých organizací, které tady tyhle ty, tato, řekněme, že to, že lidi něčemu nerozumí nebo se v něčem neorientují, a to může vyvolávat v lidech nějaké pocity nejistot. Nějaké pocity ohrožení. A teďka máme určité organizace, uskupení, které vlastně na tomhle tom parazitují v té společnosti. A ve spolupráci s politiky a s politickými stranami vlastně pomáhají formovat nějaké, řekněme, ty diskurzy těch politiků, a, a potom dochází do, k domělým snahám chránit nějak tu většinu před, a teďka nějakými hrozbami, které takhle rámují. Tohle se děje v Rusku, tohle se děje v Polsku, tohle se děje na Slovensku, v Maďarsku ve velké míře v posledních letech. Tam je vlastně cenzurovaná třeba literatura o LGBTQ+, mm -hmm. o oblasti ve vztahu k lidem, kteřím není 18 let. Tohle pak vede k tomu, že může docházet k častějšímu vyjadřování těch politiků, které je které nějak, nějak extrémní, nějak polarizující, nějak, nějak prostě vnímáno jako urážlivé, protože to rozmíchává ty emoce na straně těch voličů voliček a vede to k nějakému vzviditelnění. Ale bohužel to legitimizuje násilí. Protože když uslyšíme, co říká prezident, bývalý hmm. prezident o třeba trans lidé, když uslyšíme, co předseda SPD říká o, o tom, jestli by byl třeba, jak, jak, by, jak, by, jak by se cítil, kdyby měl stejnopohlavní a dotopivní rodiče, nebo když slyšíme některé osoby porovnávat práva LGBTQ plus lidí s typy masa třeba, nebo jiné poslankyně, poslance hovořit, porovnávat vlastně zoofíly nebo nekrofily, No, prostě dostáváme se do stavu, kdy v té společnosti vlastně tady tyhle ty věci rozdmíchávají nebo podněcují potenci nebo vytváří prostor pro ty mezilidské formy nesnášenlivosti. Protože když to přece říká prezident nebo když to říká nějaká poslankyně, poslanec, tak proč by to nemohl říct někdo třeba ve školním kolektivu ve třídě tomu druhému? Myslíte si, že se teda právě ta retorika bude ještě více vyostřovat, třeba potom? Až budou volby, jak už jsem popsala, tak ten pocit, že ty výroky politiků jsou urážlivé, považují mnohem považují mnohem více lidí za rozšířené, než jak to bylo prostě před pěti lety, tak myslím si, že to bude horší. No, v Česku je ta situace trošku odlišná od Polska, Slovenska, Maďarska a je to dobře, protože vlastně u nás ten humanistický, lidskoprávní diskurs z historického hlediska má složité kořeny, taky tady je jiné postavení vlastně církevních skupin a trošku, trošku jinak funguje ta česká společnost, takže tohle je vlastně nějaká dobrá zpráva, která ne, znesnadňuje to rozmíchávání těch nějakých moralistických nebo těch uh, vlastně um, paniku rozmíchávajících um, diskurzů. To, to, to tady je, to je nějaký potenciál. A česká společnost se relativně dobře umí bránit tady těmhle, těmhle věcem ale to nic vlastně neříká o tom, jak se bude měnit populistická scéna. Podívejme se na volební preference politických stran, které jsou v tom populistickém spektru a podívejme se na to, jak vlastně chtějí nebo nechtějí ty LGBTQ+, otázky využívat k tomu, aby rozdmíchávali nějaké diskuze. Já si myslím, že ta česká situace je trošku jiná, že se nacházíme na nějakém rozcestí, ono obecně asi jako kdyby na celo, celo společenské úrovni v celém regionu, ale ale jsem naděje plný toho, že zrovna Česko se bude schopno bránit tady, tady nějakému úpadku a že, že, že prostě nepřevládne strach z neznáma, například toho, že nerozumíme genderové rozmanitosti lidí tak dobře, jak bychom jim mohli rozumět, že nerozumíme tomu, proč lidé stále méně potřebují prostě spadat do kategorie nějaké čisté ženskosti a co to je čistá ženskost, nebo nebo mužskosti, femininity, maskulinity. A že se o tom nějak potřebujeme bavit a že ta společnost se někam posouvá. A že to tu společnost vlastně nenarušuje, ale že ji to činí nějak robustnější, rozmanitější. No, já jsem nadějeplný, protože si myslím, že bychom mohli v té společnosti si jako uvědomit, že nás ta rozmanitost posiluje a neoslabuje nás. A to je něco, co se nám snaží naopak říct taková ta ruská geopolitika. Jo, taková ta, že vlastně ten západ je nějak morálně skažený a že proti tomu jako máme bojovat. On není morálně skažený. On je rozvinutější v pochopení toho, že lidi nejsou všichni stejní, ale že jsme rozmanití lidé. A právě v tom, když dáme té rozmanitosti prostor, tak se možná může potom objevovat nová inovace, něco, co nás posune dál. Tenhle díl bude vycházet v době, kdy bude začínat Prague Pride, který už má u nás za sebou dekádu. Vy jste se zabývali jeho vývojem a formováním. vedl jste rozhovory s jeho zakladateli a organizátory a nejdříve jste si kladl otázku, proč se Pride v Praze začal pořádat později než v jiných evropských městech, proč si dal na čas, ale postupně jste ji vlastně změnil, tak mohl byste vysvětlit, proč a jak jste ji teda změnil? Tak tady tohle, to je vlastně práce, kterou jsem publikoval loni v kapitole v jedné knížce. A skutečně jsem se dlouhodobě zabýval tou otázkou, co to je Pride, proč vlastně vzniká, proč je potřeba, jak mu lidé rozumí, jak bylo těžký ho třeba zorganizovat a tak. A přeci jenom v té oblasti geografie sexualit jsou prajdy velice zajímavý fenomén, takže a já jsem byl inspirovaný hodně tou literaturou, která byla vlastně vydaná na západě a trvalo mi nějakou dobu, než jsem vlastně pochopil, že ne úplně na všechno se dá aplikovat tady, že jsem sice načet spousta věcí, co bylo publikováno prostě v anglicky, ale e, ty teorie nebo ty některé přístupy fakt neplatily, nefungovaly tady, protože to není otázka toho třeba, proč ten Pride u nás byl později než v jiných zemích, ale e, to je vlastně otázka, jestli ten Pride v Praze byl skutečně ten první, což není, že jo, pravda. víme, že byl první v Karlových Varech u nás v roce 98, pak, že byly Pride jde v Brně, v táboře a že vlastně to byly nějaké zkušenosti a to byly nějaké volby, který ty lidi, který ty prajde organizovali, tak činili v kontextu těch jejich dobových vlastně aktivismů, té jejich do, dobové snahy o to něco dělat. Takže když jsme byli v 90. letech ve společnosti, která opravdu měla velký problém s akceptací, rozmanitosti LGBTQ+, lidí ve společnosti, tak si ty Lídři tě, těch, těch prajdů Jirka Hromada a další, prostě řekli, není pro nás strategické nějak vytvářet velkou přítomnost LGBTQ plus lidí ve veřejném prostoru, ale je pro nás strategické se soustředit na to, co oni tehdy vnímali jako strategické. A to bylo zejména snaha o prosazení registrovaného partnerství, o které usilovali už od roku 1992 přijaté bylo v roce 2006, takže to zase až tak jako krátká doba nebyla. A tam možná je dobrý připomenout, že oni vlastně od začátku nechtěli registrovaný partnerství. Oni prostě chtěli přijmout legislativu, která už tehdy mohla být manželstvím, protože třeba manželství pro všechny poprvé přijalo ní v roce 2001. Jo. Tak zase uh, Byly to prostě nějaké dobové snahy o to získat, co bylo možné, a byla to nějaká snaha o, o to vyjednávat, co je teda možné třeba i v tom veřejném prostoru, aby to nevyvolávalo nějakou zbytečnou protireakci nebo nějaké konflikty. No a ten Pride v Praze byl poprvé zorganizován v roce 2011 a tam, tam, jsem si kladl potom taky jednu z takových těch otázek, na kterou mě, do, vlastně, na kterou mě přivedla taky ta zahraniční literatura. A to je nějaká snaha o porozumění toho, jestli je to spíš nějaký karneval, něco, co se teďka děje víc už jako kdyby na západě, prostě když jdeme do Berlína nebo když jdeme do Londýna, do San Franciska, tak tam si to ty lidi a ty miliony těch lidí jdou užít. Tam to není jenom o LGBTQ pasidech, tam jsou prostě všichni, kteří si užívají toho, že žijou v rozmanité společnosti, která dává té rozmanitosti prostor. Ale u nás to nebylo jenom o nějaký oslavě a rozmanitosti, ale zároveň to nebylo jenom to, co by si lidi mohli jako představovat pod nějakým prajdem jako nějakou demonstrací nebo nějakým jako um, nějakým jako pochodem, jo? takže to taky nebyla jako tahle strana a vlastně nemůžu říct, že to je jedno nebo to je druhý, mm -hmm. protože když jsem se bavil s těma organizátorkama, organizátorama, tak vlastně jsme, mm, jsme pořád jako kdyby vnímali, nebo já jsem, já jsem z toho vnímal, co mi říkali, že oni prostě chtěli udělat něco, co je, co je originální, co je prostě mm -hmm. pro Prahu, co vystihuje tu naší společnost. No a tak jsem se, se k tomu dopracoval a, a vlastně závěrem toho se snažím i vysvětlit také složitosti jako, proč vlastně tomu říkáme ten pride a jestli ten pride jako v té češtině, když bych to přeložil jako hrdost, jestli je to vůbec těm lidem srozumitelný. A tady už zase se dostávám do toho, že já potřebuju vlastně tu queer teorii, protože když, když lidem jako venku prostě řeknu, hele, máme tady průvod hrdosti LGBTQ plus lidí, tak bez toho, aniž bych já lidem vysvětloval, jak vlastně ty LGBTQ plus lidi vůbec můžou rozumět tomu pojmu hrdost, že to není nějaký, my jsme hrdí, my jsme něco víc než vy nebo hmm. jo prostě takhle na to nejde koukat. Ale to jsou to je vlastně pohled, který se snaží vysvětlit, že ty lidi procházejí nějakým procesem, jsou v nějaký pozici v té společnosti, kde když třeba procházejí tím coming outem, když jako poprvé si uvědomují, že že nejsou úplně tím, co od nich to v okolí očekávalo, takže třeba že nejsou heterosexuální nebo že nejsou cis, tak že si můžou připadat sami, nebo že oni si můžou připadat nějak nenormální, nějak špatně. A že to je proces, kdy ten člověk vlastně zjistí, že není sám, že není on špatně, ale že ta společnost to dělá. A že teda. A ten Pride je vlastně nějaký nástroj, nějaký způsob eh, eh, koncentrace lidí v prostoru, který těm lidem řekne. Teďka jsme spolu a vzájemně se podpořujeme, můžeme k sobě být solidární, protože v tom nejsme sami. A jakmile tohle lidem vysvětlíme, tak pak můžeme i vysvětlit vlastně, proč se to teda jmenuje ten Pride a proč a na co vlastně lidi můžou být hrdí. Na závěr bych se vás teda ještě zeptala, na čem pracujete a já vím, že ta odpověď bude asi košatá, protože Michal toho dělá spoustu, takže pokud vás zajímá právě jako jeho akademická činnost nebo články nebo právě to, co publikuje na Queer Geography, tak se na to můžete určitě podívat a má taky svůj osobní blog, kde to všechno je, takže my vám dáme taky odkaz na něj do popisku, ale přesto se zeptám, na co se teďka chystáte a na čem teďka pracujete? Je to tak. Tak já primárně pracuji v Národním ústavu duševního zdraví, tak tam se v podstatě teďka věnuju hodnocení prvních populačních dát, který můžou porovnávat kvalitu duševního zdraví vlastně mezi heterosexuálníma a neheterosexuálníma lidma, což je vlastně poprvé, kdy je to možné, protože já do teďka jsem vždycky kritizoval, že nezbíráme žádná populační data, kde bychom se ptali na sexuální orientaci lidí a tím pádem nemůžeme říct, jaký je heterosexuální versus neheterosexuální, prostě jak je to třeba Sdílné. ale protože jsme takovou otázku už za, za začlenili do jedné studie, tak tak to můžeme zkoumat a ty odpovědi jsou pro nás důležité, protože nám pomůžou lépe. Pochopit působení třeba právě menšinového stresu, kterému se věnují dlouhodobě. Taky v NUDZu řešíme s kolegyní doležalovou kvalitu života a zdraví trans lidí a genderově rozmanitých lidí, takže na to máme teďka jeden projekt a těším se, že vlastně budeme přispívat ke zkvalitnění péče, která je trans lidem u nás poskytována. V rámci Queer Geography řešíme velice zajímavý mezinárodní projekt v oblasti sexuálního vzdělávání, vyvíjíme vlastně interaktivní počítačovou hru, která bude schopná, doufám, že bude schopna zpřístupňovat vlastně porozumění takovým složitým procesům, jako třeba coming out, nebo transice, genderová identita, ale i takové věci jako souhlas, consent, nebo věci související třeba s menstruací, jo? jak vlastně lidem, kteří uh, uh, se setkají poprvé s menstruací uh, a nemají třeba kontakt s rodičema, který by jim to vysvětlili, nebo si najdou něco na síti a teď je to spíš vyděsí, než, než, uh, než aby jim to pomohlo. Takže to jsou, to jsou věci, které řešíme tam. No a mimo jiné, od vlastně teďka na podzim, když začne semestr, tak už budu třetí rok na Filozofické fakultě učit LGBTQ pas psychologii, na co se moc těším, protože to je taková hezká, hezká věc, kde můžeme posouvat dál trošku zase i, i studující. No a těším se teďka na Pride, kdy, kdy vlastně máme možnost se setkat osobně tak se třeba s Michalem potkáte. Já moc děkuji, že jste si nás poslechli až sem. Pokud na nás máte nějaké dotazy nebo připomínky, tak nám prosím napište na infozavináčtem.cz nebo na nějaké naše sociální sítě. Mojím dnešním hostem byl Michal Pitoňák. Já moc děkuji, že přijal moje pozvání. Já děkuji a zdravím všechny, nehledě na jejich sexuální orientaci nebo genderovou identitu. Mějte se krásně, čau.